A za bránu. Za bránku hlavně. Tak, v tuto chvíli, my jsme vítejte zpátky ready. Na Zimním stadionu v Mostě, kde a už je vše připraveno k zahájení dovednostních soutěží, tedy takzvaných skill competitions, no a ty nás budou provázet čtyřmi disciplínami. Jako první dovednostní soutěž je soutěž jako první dovednostní soutěží bude rychlostné dokolo. As the first skill competition is for the fastest round. How do you want it? You gonna back that thing up? Jako první bude rychlost na jedno kolo, po ní bude následovat slalom s pukem, pak třeba na přesnost a ještě nájezdy, ve kterých se zúčastní jak hráči, také brankáři. Začneme tedy rychlostí na jedno kolo. Na ledové ploše už jsou rozmístěny kužely, které jsou na bodech provazování a za brankou. No a rozhodčí nám teď právě předvádí jedno cvičné kolečko. Takže, aby všichni věděli, že je potřeba obět jak kužely, tak také branky. So, takhle to má vypadat, so that's it. The most important thing, nejdůležitější musíte obět branku. Jak správně provést tuto rychlostní disciplínu. No a my si pomalu můžeme představit všechny aktéry, kteří se v této disciplíně představí. Kategorie U13, kde za mostecké lvy závodí Martina Uhrová za tým HC Felter. Simon Kosutárer, který už právě teď přijížděl na ledovou plochu, a to je první dvojice, která se teď proti sobě postaví. Takže Martina Uhrová jakožto domácí hráčka a Simon Kosutárer z týmu HC Felter, takže na úvod tedy česko-italský soubor U13. 3, 2, 1, go! A je odstartováno, mostecká hráčka Martina Uhrová vyrazila o něco rychleji, tak uvidíme, jaké bude to první vzájemné měření sil na polovině hřiště, půlku trasy zvládla Martina Uhrová rychleji a vypadá to, že v tomhle souboji si připíše první vítězství a v úvodním kole tak tedy vítězí v tomhle česko-italském souboji proti Simonu Kosutárerovi. No a jako druhé uvidíme dvojici z týmu Luka Rauma, Black Julius a White, z týmu Black se představí Julius Staminen Black Team. And Kia Arvola a z týmu Luka Rauma White, White se představí Kaja Arvola. Takže tedy vzájemné měření sil dvou finských týmů z jednoho klubu. No, tohle bude hodně těsný závěr. Oba hráči mají poměrně stejnou rychlost, ale vypadá to, že nakonec zvítězila dívka Kia Arvola, která byla rychlejší než Julius Staminen. A tak má kategorie U13 svého dalšího vítěze. No a my poznáme v prvním kole v kategorii U13 ještě jednu dvojici. A to bude Petr Popsimov z týmu SK Kadaň a z týmu Slovakia Lions. To bude pak Kristian Akimjak. Slovenský hráč teď ještě chvilku nevěděl, na jakou stranu se rozjet a závod je odstartován a vypadá to, že Slovákovi zatím jedou brusle o něco lépe, ale zase to bude hodně těsné měření, protože ta polovina soutěže, která je za námi, ukázala téměř identický výsledek. No a vypadá to, že tenhle rychlostní souboj o několik málo desetinek vyhrál nakonec hráč týmu SK Kadaň Petr Popsimov a Kristian Akimjak tak tedy vyjde na prázdno z tohoto bruslařského souboje. No a my už tedy můžeme přejít před začátkem druhého kola v kategorii U13 ještě na první kolo kategorie U16,
A začneme tými Avantgard Capitals, za který se představí Radek Vesecký. A za tým Frisk Asker to bude Filip Mikael Nordbur. Dva vytáhlí hráči, kteří sobě změří síly. Česko-norský souboj, jenže Asker za brankou padá, narazil do mantinelu a tohle vypadá na snadnou výhru, kterou si připíše Radek Vesecký. A Nordrum se ani nesnažil dojet celé kolo a nakonec Radek se tedy Vesecký zůstává poražený v prvním kole. Radek Vesecký tedy postupuje do kola druhého. A další dvojitý Adam v kategorii U16 bude Mostecký Adam Nekvinda a proti němu se z týmu SD Haky představí Marek Žák. Takže tentokrát je ryze český souboj na polovině hřiště. Nekvinda měl o něco lepší start, ale Marek Žák, vypadá to, nabral dobrou rychlost. Nekvinda možná o něco rychlejší v polovině hřiště po tom dobrém startu. Teď ještě Žák zaškomrtl o branku a toho Nekvinda využil a nakonec tedy tenhle bruslařský souboj vyhrává, postupuje do druhého kola, respektive do finále, ve kterém se střetne proti Radku Veseckému. My se teď ale postupně vracíme do kategorie U13, kde budeme svědky souboju ve druhém kole, do kterého postoupila mostecká Martina Uhrová a z týmu Luko Rauma White to pak byla dívka Kia Arvola. Takže souboj dvou dívek. 3, 2, 1, go! Česko-finský. I tohle bude velice těsné měření. Arvola velice dobře objela branku, jenže na chvilku zvolnila a přeci jen tenhle souboj dokázala dotáhnout do vítězného konce, připisuje si tak druhé vítězství a poráží Martinu Uhrovou, kterou tak vyřazuje z těchto dovednostních soutěží. Finále kategorie U16. No a my pojďme na finále kategorie U16, ve kterém se představí Radek Vesecký z týmu Avantgard Capitals. No a proti němu se střetne Adam Nekvinda z týmu Mosteckých Lvů, takže ryze české finále v kategorii U16 vrátí do kolo. A tenhle finálový souboj je odstartován, Nekvinda zase prokazuje, že patří mezi nejrychlejší bruslaře mosteckého týmu. Myslím si, že v polovině trati měl lehký náskok nad svým soupeřem Radkem Veseckým. A nakonec zdá se také vítězí, ale přeci jen ještě přijde na řadu fotofiniš. Tak uvidíme, jakého výsledku se nakonec dobere direktoriát soutěže. Náš fotograf nám nabízí k dispozici záběry, které protunuly půlící čáru a uvidíme, jaký verdikt nakonec vynese moderátor zahajovacího ceremoniálu Pan Pimpr. Adam Nekvinda z Mosteckých Lvů je vítězem. No a vítězem se nakonec v tomhle těsném souboji, který musel rozhodovat fotofiniš, stává Adam Nekvinda a dovednostní soutěže tak mají svého prvního vítěze a tím je právě týmu Mosteckých Lvů Adam Nekvinda. No a my pomalu můžeme přejít do finále kategorie U13, ve kterém se představí Kia Arvola, pro ní to bude už třetí bruslařský souboj a proti ní z týmu SK Kadaň Petr Popsimov. Já jsem to poplet, jenom Petr Popsimov z SK Kadaň byl vítězem týden. Kadaňsky je správně. Petr Popsimov z SK Kadaň je tím, kdo je ve finále. Teď ještě menší nesrovnalost na půlicí čáře. Petr Popsimov už ale připraven. No a tady Kia Arvola odstartovala o něco rychleji než Petr Popsimov, kterého tam rozhodčí držel možná o něco déle a také je zatím v polovině trati rychlejším bruslařem. Jenže ten závěr bude hodně těsný nakonec. Vítězí Arvola a připisuje si třetí vítězství a je nakonec vítězem rychlosti na jedno kolo v kategorii U13.
Tak to je překvapivý výsledek. Dívka nakonec dokázala v mužské konkurenci uspět a v kategorii U13 tedy hráčka Lukorauma White Kia Arvola slaví vítězství a připisuje si tak triumf. No a my už můžeme postupně přejít na druhou disciplínu těchto dovednostních soutěží, tedy těchto skill competitions, chcete-li, ve které se teď bude soutěžit ve slalomu s pukem. V kategorii U13 za Mostecké lvy nastoupí Daniel Elznic, za tým HC Felter to bude Mateo Lasala, z týmu Lukorauma White to bude Valtari Hemeleinen, z týmu Lukorauma White pak Axel Tenonen, z týmu SK Kadaň Filip Štrunc a z týmu Slovakia Lions to bude Robert Lučuvňák. V kategorii U16 se za Avantgarde Capitals představí Jan Pecka, za Frisk Asker to bude Christian Fanstedt, z týmu Mosteckých lvů Adam Stříž a SD Haky bude reprezentovat Tadeáš Hrubý. Rozhodčí nám pomalu rozestavují kužely. Každý hráč bude muset projet s kotoučem mezi pěti kužely, jak nám za malou chvilku předvede rozhodčí, který si teď půjčí od jednoho z mosteckých hráčů. The next skill competition is a slalom with a puck. Jako vždycky před začátkem, sledujte rozhodčího. No a předvede tedy všem zúčastněným, kteří se budou účastnit této dovednostní disciplíny, jak že se vlastně pojede. Jako vždycky startujete na Zdeňka Kolmana. No a samozřejmě se startuje. 3, 2, 1, go! Na pokyn start. Je potřeba projet všechny kužely s kotoučem na holi. Jedině tak může být. Můžete být vítězem. Takhle nějak by to mělo vypadat. So, této dovednostní disciplíně. Jste viděli, co budete dělat. Now you saw what you have to do. No a tak máme za sebou názornou ukázku, kterou nám předvedl rozhodčí. A tak pojďme tedy na samotné soutěže. Jako první se představí kapitán Mosteckých lvů v kategorii U13 Daniel Elznic. No a proti němu z týmu HC Filter to bude Mateo Lasala. Takže na úvod této dovednostní disciplíny tedy česko-italský souboj v kategorii U13. Wow, Daniel Elznic s přehledem vyhrál tuhle disciplínu, nedal žádnou šanci Mateu Lasalovi a ten se tak loučí s touto dovednostní disciplínou hned v prvním kole. No a teď bude následovat zase souboj dvou hráčů z týmu Lukorauma. Z týmu Black to bude Valtteri Hemeleinen a z týmu White Axel Tenonen, takže pojďme na tenhle finský souboj. Three, two, one, go! Tenonen odstartoval o něco rychleji a dokázal se obtočit okolo kuželů na polovině a nakonec tenhle souboj vyhrál naprosto jednoznačně nad svým spoluhráčem Hemeleinenem, který tak končí hned po první disciplíně. A poslední dvojici v prvním kole. No a ještě poslední dvojice v kategorii U13 z Kadaně. Filip Štruc a z týmu Slovakia Lions pak Robert Lučivňák. Robert Lučivňák ze Slovakia Lions. Takže na závěr prvního kola kategorie U13, tedy česko-slovenský souboj. Rozhodčí ještě upozorňuje. Lučivňák musí mít kotouč na modré čáře a Lučovňák vystartoval něco rychleji. Objel si také lépe kuželi, jenže ztratil kotouč. A tak, tohleto protnutí modré čáry mu nebude uznáno. Vítězem je tedy Filip Štrunc z SK Kadaň a hráč Robert Lučovňák z týmu Slovakia Lions tedy vypadává v této dovednosti disciplíně hned v prvním kole. No a my pomalu, ale jistě můžeme přejít na kategorii U16,
ve které se za Avantgarde Capitals v prvním kole představí Jan Pecka a za tým Frisk Asker to bude Christian Fadnes. Takže souboj Pecky a Fadnese. Jan Pecka from Avantgarde Capitals is hodně těžký souboj, který nakonec vyzněl lépe pro Jana Pecku z týmu Avantgarde Capitals. A dnes tedy končí Adam Stříž z Mosteckých Lvů a Tadeáš Hrubý z SD Hokej. Druhého kola nepostoupí a teď zase český souboj za Mostecké Lvy Adam Stříž a za tým SD Hokej Tadeáš Hrubý. 3, 2, 1, go! No a teď jsem zvědavý, jak to rozhodčí vyhodnotí, protože Tadeáš Hrubý z týmu SD Hokej Stříž tam povalil jeden z kuželů a tak tady postupuje Tadeáš Hrubý, který se ve finále utká s Janem Peckou. Ještě předtím je ale potřeba vyhodnotit tuhle disciplínu také v kategorii U13. Do druhého kola postoupil Daniel Elznic, Axel Tenhonen a také Filip Štrunc. No a proti sobě se teď představí právě Filip Štrunc a Axel Tenhonen z týmu Lukorauma White. Tenhonen předvedl opravdu hodně rychlý souboj v prvním kole a do toho druhého startoval také velmi rychle. Jenže nakonec Daniel Elznic vítězí i ve druhém kole a Axel Tenhonen tedy nevyhraje tuhle dovednostní disciplínu slalomu s pukem. No a samotné finále, ve kterém se teď utká právě Daniel Elznic proti Filipu Štruncovi z týmu SK Kadaň. Avantgarde Capitals. Ne, tak ještě bude následovat finálový souboj v kategorii U16 a to bude souboj dvojice Pecka a Hrubý, tedy souboj hráčů Avantgarde Capitals a SD Hockey. No a Hrubé mu tam ujel kotouč a to vítězství pro Pecku tak bylo jednoduché. No a my tady máme dalšího vítěze dovednostní disciplíny slalomu s pukem, kterým je v kategorii U16 Jan Pecka. No a ještě nám zbývá rozlučit jednu tajenku a tou je samotné finálové utkání v kategorii U13, tedy Daniel Elznic a Filip Štrunc. Český souboj hráčů Mosteckých Lvů a trhačů z Kadaně. 3, 2, 1, go! Oba hráči vystartovali na stejno rychle, jenže při tom obratu Štrunc spadl a tak zapisuje Mostecký Lev Daniel Elznic druhé vítězství v dovednostních disciplínách pro Mostecké Lvy. V kategorii U16 vyhrál rychlostné jedno kolo Adam Nekvinda. A Daniel Elznic ho teď dokázal dokonale napodobit a přidal další mostecké vítězství. Máme za sebou tedy druhou dovednostní disciplínu slalomu s pukem. Vítěze už tedy známe v kategorii U16 Jan Pecka z týmu Avantgarde Capitals a z týmu Mosteckých Lvů je to pak Daniel Elznic. No a pomalu, ale jistě, můžeme přejít na dovednostní disciplínu číslo 3 a to bude střelba na přesnost. Opět se představí obě kategorie, jak U13, tak také U16. V kategorii U13 za Mostecké Lvy Adam Werner, za tým HC Feltr Lorenzo Garoco, z týmu Lukorauma Black to bude Pertu Kolu a z týmu Lukorauma White to bude pak Artu Pekka Pásila. Z týmu SK Kadaň František Lukeš a z týmu Slovakia Lions Oskar Studený. V kategorii U16 pak bude Avantgarde Capitals reprezentovat Radek Vesecký, tým Frisk Asker August Justens a Mostecké Lvy Šimon Postl, z týmu SD Haky pak Matias Macholda.
Další dovedností soutěží je střelba na přesnost. Velmi důležitá informace je, střílejte na různé terče. Pokud se do jednoho terče trefíte víckrát, no a samozřejmě je to za jeden bod. Nesmí chybět ukázka rozhodčího, který předvede, jak je třeba střílet. Vždy je potřeba trefit rozdílný terč. Nikdy nesmíte trefit dvakrát jeden terč, pouze v případě, že trefíte první čtyři terče, tedy čtyři přesné zásahy, tak v tom pátém si můžete vybrat. Zásah. Jeden úspěšný zásah. No a rozhodčí nám příliš dobrý úvod nepředvedl, protože trefil pouze jeden přesný terč z pěti. Na každý pád hráči už ví, jak se k samotné disciplíně postavit. Začneme a tak tedy můžeme pozvat jednotlivé aktéry na ledovou plochu. And the players can go on the ice a budou to Adam Werner z Mosteckých Lvů. Takže začneme tedy kategorii 13, kterou začne Adam Werner. Samozřejmě na led se podívají také všichni hráči, jak Werner, Garzotto, Petru Kolu, Artu Pásila, František Lukáš a tak František také Oskar Studený. SK Kadaň a Oskar Studený ze Slovakia Lions. Jako první, as the first one, začíná Adam Werner. A disciplínu tedy začíná Adam Werner. Zásah. Zatím má jeden přesný zásah ze dvou pokusů. Ze čtyř zase zůstává na jednom. A pátý je přesný, zásahy, takže Adam Werner na úvod této disciplíny zapisuje dva přesné zásahy z pěti střel. No a teď nám předvede svůj vytříbený technický úm italský hokejista Lorenzo Garzotto z týmu HC Feltr. Uvidíme, kolik z pěti puků nakonec pošle do terčů. No a Garzotto nedokázal trefit ani jeden z pěti do toučů přesně do terče a tak teď na řadu přichází z týmu Luko Rauma Black Petru Kolu, který má před sebou tentýž úkol. Pět kotoučů a bude muset trefit co nejvíce terčů. První dva zásahy nepřesné. Až ten čtvrtý zasahuje terč. A pátý trefuje stejný terč, což ale znamená, že tenhle zásah se mu nezapočítá. A tak tedy Petru Kolu ve statistikách zapisuje jeden trefený terč z pěti. Byl upozorněn, že musí střílet do rozdílných terčů. Tak uvidíme, co teď jeho spoluhráč s týmu Luko Rauma White, Artu Pásila, s číslem 47 na dresu. Pásila zatím jeden ze dvou prudké rány, které míří na branku. A nakonec zásah, takže Pásila stejně jako Adam Werner zapisuje dva přesné zásahy z pěti střelských pokusů. No a my máme před sebou ještě dva střelce. A teď jsem sám zvědavý, co nám předvede František Lukáš z týmu SK Kadaň, který má na svém dvorku před svým barákem také střelnici s brankou a tak by měl mít natrénováno a zatím to prokazuje jeden ze dvou. Tak nakonec jeden z pěti, František Lukáš teď neprokázal, že má na svém dvorku před domem branku a střelbu, že může trénovat prakticky nepřetržitě, když dokázal zacílit jen na jeden z pěti přesných terčů. A teď Oskar Studený z týmu Slovakia Lions. Bohužel bez úspěchu. Studený terč nezasáhl.
skončil tady na bilanci 0 z 5. A my tak máme dva střelce, kteří zaznamenali nejvyšší počet, a to je Adam Werner z týmu Mosteckých Lvů a Artur Pekka Pásila, kteří oba zaznamenali 2 z 5 a tak se teď spolu rozdají v samotném rozstřelu. Oba mají tady dalších 5 puků před sebou. Začíná tedy Werner. Zatím 0 ze 3. A čtvrtý trefil do terče. Pátý také nic, takže ve druhém kole Adam Werner zapisuje 1 z 5. A uvidíme, jak si teď povede Artu Pekka Pásila, kterému stačí trefit z 5 kotoučů 2 přesné terče. Opět je to tvrdá rána švihem, ale zatím 0 ze 3, čtvrtý do terče a teď se může rozhodnout. Pásila ale netrefil, takže i druhé kolo končí remízou. Oba hráči trefili jeden z 5. A tak tu máme další rozcel. Opět dalších 5 kotoučů, které nám rozsoudí. Tyto dva střelce začíná Pásila a začíná nejlépe, jak může. Hned první trefuje do terče. Jenže z následujících 4 střel už přesnou ránu do terče zaznamenat nedokázal. A tak má teď před sebou docela zajímavou úlohu Adam Werner. Stačí mu trefit 2 z 5 na to, aby slavil vítězství v této dovednostní disciplíně. Zatím ale z prvních dvou netrefil a už má teď před sebou jen 2. No a teď musí trefit, pokud chce pokračovat. A to se nestává, a tak vítězem je nakonec Artur Pekka Pásila z týmu Luko Rauma White, protože Adam Werner při samotném rozstřelu ve třetím kole nedokázal trefit ani jeden přesný terč z 5 pokusů. No a my tak tedy můžeme pomalu přejít do kategorie U16, ve které se představí Radek Vesecký z týmu Avantgarde Capitals, August Justens z týmu Frisk Asker, Šimon Postl z týmu Mosteckých Lvů a SD Haky bude reprezentovat Matias Macholda. Z Mosteckých Lvů a Matias Macholda z týmu SD Hokej. Radek Vesecký z týmu Avantgarde Capitals je první na řadě. No a začíná tedy Radek Vesecký z týmu Avantgarde Capitals. Přesný zásah, který zapisuje ze třetí střely. Čtvrtá, také přesná. Z páté ale trefil jen tyč a tak zapisuje celkem dobrou bilanci Vesecký 3 z 5 a pomalu si říká o adepta na vítězství kategorie U16. Těžká úloha je teď před hráčem Frisk Asker Augustem Justensem. Z prvních dvou terč netrefil, ani třetí není úspěšný. A poslední kotouč pro Justense. Ani to není zásah. No success. From the a Justens tedy z 5 netrefuje ani jeden terč. A na řadu přichází mostecký lev Šimon Postl. A jeho 5 pokusů. A hned zásah z první trefy od Postla. Znovu jsou to hodně prudké rány, Postl míchá s pukem. Ze čtvrté také netrefuje, z páté taky ne. A tak bilance Šimona Postla v prvním kole je jeden přesný zásah z 5 pokusů. No a my pomalu přecházíme na Matiase Macholdu, posledního v této kategorii z týmu SD Haky. Z
prvních dvou střeleckých pokusů u Macholda. Terč netrefil. Ani ve třetím nezaznamenal přesný zásah. Jeden úspěšný zásah. Trefil až pátý. To znamená, že máme vítěze. A to znamená, že zapisuje bilanci zase jedné z pěti. A tak vítězství v kategorii U16 tedy přebírá Radek Veselský z týmu Avangard Capitals a zapisuje vítězství. No a my máme za sebou třetí dovednostní disciplínu, kterou byl střelba na přesnost. Ještě jednou si můžeme zopakovat vítěze této dovednostní disciplíny. V kategorii U13 byl nejlepším střelcem v týmu Luko Rauma White Artu Pekka Paasila, který zaznamenal v prvním kole dva přesné zásahy, ve druhém jeden a pak samotném rozstřel uspěl ve třetím kole proti Adamu Wernerovi z Mosteckých Lů. V kategorii U16 nebylo potřeba druhého kola, protože to první ovládl Radek Vesecký z týmu Avangard Capitals s jeho třemi přesnými zásahy z pěti pokusů. Pak pouze Postl a Macholda dokázali jednou z pěti trefit terč a z týmu Frisk Asker Justens netrefil poslední ani jeden přesný zásah. A tak pomalu ale jistě přecházíme na poslední dovednostní disciplínu, kterou budou nájezdy a mezi hráči se představí v kategorii U13 Oliver Heller z týmu Mosteckých Lů, z týmu Feltre to bude Mattia De Carli, z týmu Luko Rauma Black Veni Leino, z týmu Luko Rauma White Veni to bude Noah Nária, z týmu SK Kadaň a Jaroslav Kuba a Slovakia Lions bude reprezentovat Tomáš Krašo. Proti ním se představí brankáři Šimon Máso z Mosteckých Lů, Alessandro Dagas z týmu HC Filtre, Rasmus Eskola z Luko Rauma Black, Severi Simonen z týmu Luko Rauma White, Tadeáš Švec z SK Kadaň a v brance za tým Slovakia Lions pak bude Jakub Luščon. Jako první se do brankoviště staví mostecký Šimon Máslo. Is the first one. A proti němu se rozjede jeho spoluhráč Oliver Heller. Ne, tak tuhle disciplínu nakonec začíná Mattia De Carli z týmu HC Filtre. De Carli zkusil backendovou kličku na Másla, ale nevyzrál a tak zapisuje mostický brankář hned první vychytaný nájezd. No a teď s 23. Veni Leino z týmu Luko Rauma Black, který se rozjíždí proti Máslovi. Leino šikovně zamíchal pukem a ukázal, že ve Finsku samostatné nájezdy umí a svůj první tedy proměňuje v branku. No a uvidíme, co teď jeho spoluhráč Noah Nária s číslem 38, který se teď rozjíždí proti Máslovi. I Nária dokázal v brankovišti Jaroslav Chlouba rozmíchat Šimona Másla, jenže v samotném zakončení už si na mosteckého brankáře neporadil. A teď Jaroslav Chlouba z týmu SK Kadaň. Chloubová rána končí backendového pokusu v lapačce Šimona Másla. No a posledním, kdo se postaví proti mosteckému brankáři, je Tomáš Krišo z týmu Slovakia Lions. Pomalý nájezd, který volí Krišo a hledal mezeru mezi betony Másla, kterou ale nenašel. Alessandro Dagas from HC Šimon Máslo tedy vychytal tři nájezdy z pěti. A teď tedy přecházíme a Oliver Heller z Mosteckých Lvů do the first one and can go. Druhého kola, ve kterém se v brance představí z týmu HC Filter Alessandro Degas, proti němu se rozjíždí mostecký Oliver Herrer. Jeho rána ale končí v lapačce italského brankáře, který tak zapisuje první zákrok hned z prvního samostatného nájezdu.
is the next one. S týmu Rauma Black to bude Vanilejno, který nám předvedl velkou parádu v prvním kole. Uvidíme, co si pro nás připravil ve druhém kole a nakonec přesná rána na lapačku. Lejno teď nic nevymýšlel a trefil přesně prostor. Noah Neyre from Luko Ramo White Team. Italského brankáře. A teď jeho spoluhráč z týmu White, Noah Naria. I on trefil přesně na lapačku. Jaroslav Chlouba z SK Kadaň. Z týmu SK Kadaň Jaroslav Chlouba. Stejný nájezd, stejná střela na lapačku a Alessandro Degas tedy inkasuje třetí branku ze čtvrtého nájezdu. Poslední, kdo se proti němu postaví, bude Tomáš Krišo. No a Krišo to zkoušel taky na lapačku, jenže jakoby už Alessandro Degas tušil, kam bude Krišo zakončovat a Tomáš Krišo tak tedy ze dvou nájezdů nevstřelil ani jednu branku. Do brankoviště teď zamířil s 39. Stímu Rauma Black Rasmus Eskola a proti němu se tam teď velkým obloukem rozjíždí Oliver Herrer z Mosteckých Lvů a udělal to šikovně. Eskola se nestihl přesunout ke vzdálenější tyči a Heller už zakončoval do prázdné branky. Dalším nájezdníkem pak je Mattia De Carli z týmu HC Filtre. Hledal prostor mezi betony Eskoly, který ale dokázal včas sklapnout svou výstroj. Noah Neyre from Luko Rauma White Team. Noah Naria z týmu Rauma White. A na svého spoluhráče Naria. Vyzrát nedokázal. Eskola tedy chytá druhý ze tří nájezdů. Uvidíme, co teď proti Jaroslavu Chloubovi z týmu SK Kadaň. No a mazácky Chlouba pověsil tenhle kotouč pod horní tyč. A poslední a v tomto kole, the last one in this round, tak is Tomáš druhý kotouč ze záda Eskoly, který má aktuálně bilanci 50%. Inkasoval dvě branky ze čtyř nájezdů. Tomáš Krišo z týmu Slovakia Lions. V samotném zakončení mu ale kotouč sjel z čepele. A tak Eskola vychytal tedy 3 z 5, stejně jako Šimon Másl z Mosteckých Lvů. Do brankoviště teď míří jeho kolega z týmu Rauma White, Severin Sivonen. A proti němu se rozjíždí Oliver Heller. Zase velice rychlý nájezd od Hellera a nachytal teď finského brankáře. Heller tedy 2 za 3 a pomalu, ale jistě se zapisuje mezi hráče, kteří by mohli pomýšlet na vítězství v téhle disciplíně. Uvidíme, co teď Mattia De Carli. Backendová klička, na kterou si ale Simonen dokázal počíhat. Mattia De Carli tedy zatím 0 gólů ze 3 nájezdů. Vanilejno z týmu Rauma Black. Zkoušel to mezi betony. Tam ale mezeru ve výstroji Sivonena našel. A opět Jaroslav Chlouba z týmu SK Kadaň. Další střela, která mířila na lapačku. Chlouba ale netrefil. A tak Sivonen chytá třetí ze čtyř nájezdů. A posledním nájezdníkem, který se proti jeho brance rozjede, je Tomáš Krišo z týmu Slovakia Lions. Krišo si šikovně rozmíchal brankáře Rauma White Sivonena, jenže netrefil a tak Sivonen tedy chytá 4 z 5 nájezdů a je aktuálně nejlepším brankářem. Uvidíme, co teď Tadeáš Švec z týmu SK Kadaň, který ho střídá v brankovišti. Může jet. A proti němu zase rychlý nájezd Olivera Hellera, který ale končí na vyrážečce, takže tady až Švec zapisuje hned první chytaný nájezd.
Mattia De Carli z týmu HC Filter. Didn't score. Ani on, ale nedokázal branku trefit a tak usnadnil pozici pro Tadeáše Švece. Teď Venilejno. Didn't score. Trefil ale i jen lapačku. Noa Neire from Lukorauma White team. Noa Nária z týmu Rauma White. Proti brankáři SK Kadaňa dokázal teď vymíchat kadaňského brankáře. Pěkná branka, kterou teď zaznamenává hlavně první proměněný nájezd, který skončil za brankovou čárou Tadeáš Švece, který tak má zatím bilanci 3 vychytaných nájezdů ze 4. Uvidíme, co na tom dokáže změnit slovenský hráč Tomáš Krišo. Krišova rána otyč končí za brankovou čárou. A Tadeáš Švec tak končí s bilancí 3 vychytaných nájezdů z 5. Nejlepším brankářem tak stále Severi Simonen z týmu Rauma White, který chytil 4. No a poslední, kdo se v kategorii U13 podívá do brankoviště, bude jako Pluščok z týmu Slovakia Lions. Proti němu se rozjíždí Oliver Heller. A zase to udělal. Velice chytře, rychlý nájezd, ve kterém se nestihl přesunout Luščon. Takže Oliver Heller už má za sebou nájezdy a z 5 dokázal proměnit 3. Teď Mattia De Carli. Jeho rána ale nepřesná. Luščon zapisuje první zákrok. Mattia De Carli tedy 0 z 5. Venilejno. Zatím 2 ze 4, tvrdá rána z dálky, která mu ale nesedla. A tak Lejno končí také na bilanci 2 přesných nájezdů z 5. No a Nária z týmu Rauma White. Taktéž rána z dálky. Dělovka z mezikruží, která se ale neujala a usnadňuje tak Luščonovi v brankovišti bilanci. Uvidíme, co teď Jaroslav Chlouba, který se snažil vymíchat si brankáře, ale to se mu nepovedlo a Luščon tak zapisuje 4 vychytané nájezdy z 5 a společně se Sivonenem z týmu Rauma White je nejlepším brankářem. No a mezi útočníky pak Tomáš Krišel trefil 1 z 5, Jaroslav Chlouba 2 z 5. Máme ve finále. No a stejnou bilanci zaznamenal i Nora Nária, který skončil na 2 z 5. A Oliver Herrer je tedy vítězem v kategorii U13 hráčích. A teď se ještě rozjede proti přirostřelu. Nejprve tedy proti brankáři Slovakia Lions Jakubu Luščonovi. We change the goalies. Vyměníme brankáře. A Luščon tedy vychytal Severi při tomhle rozstřelu první nájezd, no a proti němu Sivonen, který tedy bude muset chytit. A Oliver Heller a pokud nechytí znovu. A pokud tedy nechytí, tak samostatné nájezdy v kategorii U13 skončí, tak uvidíme, co teď Heller, který ale neproměnil. A tak si Sivonen s Luščonem vyzkouší ještě jedno kolo. Vítěz této dovednostní disciplíny mezi hráči tady nedokázal vyhrát ani na jednoho brankáře při tomhle rozstřelu. A tak se do branky tady podívá ještě mostecký Šimon Máslo. A Veni Leino from Lukorauma Black team. A proti němu z týmu Rauma Black Veni Leino. Didn't score. Leino, tedy bilance 0 ze 6. Takže znovu do branky Jakub Luščon. No a vítězem mezi brankáři se tedy stává Jakub Luščon v kategorii U13. A no a nejlepším hráčem v nájezdech v kategorii U13 je
pak Oliver Herrer, známe tady další vítěze. No a ještě nám zbývá poznat tady poslední vítěze dnešních dovednostních disciplín. A to budou Severi Sivonen from Lukorauma White Team. Nájezdníci. A Oliver Heller se nezastaví U16. A pojede znovu. A stále ještě pokračuje soutěž mezi dvěma brankáři. Opět je tu Oliver Heller, který bude muset rozluštit tuhle tajenku. A není úspěšný. No a Sivonen tedy chytá i druhý rozstřel. A proti němu Veni Leino from Lukorauma Black Team. A do branky se teď podívá Šimon Máslo. A proti němu Veni Leino. No a teď tedy vymíchal Leino mosteckého brankáře. So, we got a winner. Between the players, mezi hráči je vítězem Oliver Heller z mosteckých Lvů. A mezi brankáři between the goalies Jakub Luščon from Slovakia Lions. Vítězové jsou jasní. Mezi hráči Oliver Heller z týmu mosteckých Lvů a mezi brankáři je to pak Jakub Luščon z týmu Slovakia Lions. No a my tady postupně můžeme přejít do kategorie U16, ve které se mezi hráči představí Jakub Jan Pecka z týmu Avangard, Jonas Hitterbeck z týmu Frisk Asker, z týmu mosteckých Lvů Antonín Vondráček a z týmu RT Hokej Jan Šturcek. Jan Pecka z Avangard Capitals, Jonas Goldberg Hitterbeck from Frisk Asker, Antonín Vondráček z mosteckých Lvů a Jan Šturcek s týmu SD Hokej. Do branky může jít Tadeáš Adam z týmu SD Hokej. A do branky jako první míří z týmu SD Hokej Tadeáš Adam, který mimo jiné reprezentuje Českou republiku v hokejbale v kategorii do 16 let a jen tak mimochodem si odskočil na tenhle velikonoční turnaj, aby předvedl své umění v brankovišti a hned v prvním nájezdu měl štěstí, protože Jan Pecka nedokončil svou kličku a tedy Tadeáš Adam zapisuje hned první chycený nájezd. Teď se proti němu postaví Jonas Hitterbeck z týmu Frisk. No a klička, kterou zkoušel, se mu také nepovedla. A tak Antonín druhý nájezd, který Adam vlastně vůbec nemusel řešit. A jeho pokus. Za mostecké Lvy pak Antonín Vondráček. Nabral si kotouč na čepel, zkouší tam kličkovat a tohle byl hodně zajímavý nájezd od Vondráčka. Nevyšlo. Ani on, ale nedokázal a zakončit a tak Tadeáš Adam má zatím jako tři chycené nájezdy, ačkoliv si ani jednou nemusel sáhnout na kotouč. Uvidíme, co teď proti svému spoluhráči Janu Šturckovi. A nakonec první úspěšný zakončení Šturcek, ale trefil Jan Beton. Tadeáš Adama, který tak tedy vychytal všechny čtyři nájezdy a nasadil laťku hodně vysoko. Až bude připraven, Jan Pecka se může rozjet. A proti němu už se tedy rozjíždí Jan Pecka z týmu Avangard Capitals. Pecka ale nastřel jen tyč. A ani ve svém druhém nájezdu se tedy nemůže radovat. Přiškalou tedy vychytal střelce Avangard Capitals. Teď už ale Jonas Hitterbeck. Znovu. To teď Hitterbeck přehnal. Antonín Vondráček. A nedokázal trefit kotouč mezi tři tyče. Antonín Vondráček proti svému spoluhráči. Ani on ale nezakončila, tak nájezdy ještě nemají ani jednoho úspěšného střelce. A změnit se to bude teď na konci druhé série Jan Šturcek. Uvidíme, jestli se to podaří Šturckovi a jestli bude vůbec prvním úspěšným autorem. Ne, znovu zkoušel backendovou kličku Šturcek stejně jako v prvním kole.
a trefil Ian Beton, mosteckého brankáře Ondřej Škalouda, který tak chytá také 44 jako Tadeáš Adam a minimálně uvidíme rozstřel ve druhém kole mezi brankářem mosteckých a brankářem SD Haky. Teď už ale v brankovišti z týmu Frisk Asker Sofian Rafiki, který chytá hned první nájezd proti Janu Peckovi. Uvidíme, co teď Jonas Hitteback proti svému spoluhráči Rafikimu v brance. Nabral kotouč na backhand, jenže trefil vysoko nad horní tyč. A jeho pokus. Antonín Vondráček z týmu Mosteckých lvů. A branková konstrukce, která teď zazvonila za zády Sofiana Rafikiho. A třetí sérii znovu uzavře Jan Šturcek a jeho přesná rána, která končí za zády Rafikiho. Vůbec první úspěšný autor. Rafiki tak tedy vychytal 3 ze 4. No a z úvodních 12 nájezdů skončil v brance pouze jeden jediný. A to ten poslední od Jana Šturcka, který aktuálně tedy vede mezi střelci. No a do brankoviště a se tak staví Antonín Vondráček z týmu SD Haky Tadeáš Adam opět, který si dá rozstřel s Ondřejem Škaloudem z Mosteckých lvů. A proti němu teď Jan Pecka. Pecka není se ale slyšen. Ukličkoval. Ne, tak to byl Antonín Vondráček z týmu Mosteckých lvů, který neuspěl proti Tadeáši Adamovi, to tak stále zůstává 100% a brankoviště teď přepouští mosteckému Ondřeji Škaloudovi. No a Škalouda teď prověří jediný úspěšný autor Jan Šturcek. Znovu to byla rána, která zamířila přesně tentokrát mezi betony Škalouda. A vypadá to, že máme rozhodnuto. Máme vítěze. We got the winners. Vítězem tedy mezi brankáři se stává Tadeáš Adam, který reprezentuje Českou republiku v hokejbale do 16 let a bude na blížící mistrovství světa. No a vítězem mezi hráči je pak jeho spoluhráč Jan Šturcek, který jako jediný dokázal překonat brankáře v těchto dovednostních soutěžích. Jan Šturcek zaznamenal ze 4 nájezdů 2 branky. No a dovednostní soutěže jsou tak tedy za námi. Máme za sebou i tu poslední disciplínu, a to konkrétně nájezdy. A nám nezbývá, než se s vámi rozloučit, ale rozhodně nikam neodcházejte, sledujte naše živé streamy i nadále a společně se uslyšíme v neděli u finálového utkání. Takže já se s vámi loučím a těším se opět někdy zase naslyšenou.